Hlavu míš, neschopím, nezmizím, v hlubinách uvidíš, co udělám, až pochopím, že chceš mi s Bohem dát. A dobrý, no, to je ono. Jak to mám dělat? Ne, budete přijímat gratulace. No ty hlavně, ty se můžeš dívat hlavně tam? Já se nemůžu točit. To je horší, jo. Já už máme strašidlo. Máme strašidlo, Zdenku. Teď jdeš koza malé. Už nemáte? Poko? Ne, je to nevadné. Je to skoro mrtvé, jak a zůstaňte tady, budeme vycházet od vás. Holky všechny sem přijdou. Oblíkejte se, za chvíli jsou teď. Máte tepláky tady? Tak si pro ně doběněte, tam rostlíci. Ještě někdo tady leží? Tak jeden bára. No teď jo, to je dost, čekáte tady. Tak pojďte, pojďte. Marková. Dávej, všechno se točí, všechno se dokáže, jak stává. Hrozně. Co to máme za příště? Do té Ferida, tam se bojí, ještě nestala. Pojďte, jdeme, jdeme. Kdo má Bobříka, nemluví. Tak jdeme, pojďte. Jedem, Bobříknout a kminkám do pokoje si lehnout. Do tepláka, týka, nemluví. Ty tu škuda, převrajte na bok. Pojďte do tepláku. Půjďte tu Martinu tam. Říkaj, teď se Bobříknu tady výjimečně. Počka, neboj se, medvědi musí spát. Pojď, na mě jdu. No, tak máme ho strašit dojít. No. No, máš, tak pojď ti po začátku. Venko, tu malý, všechny jsou připravený. Takový říkám, jak to je, když to nebudete slyšet, máte smůlu.
Jdeme. Venku je teplo, je úplně tak. Je to úplně, a ještě přijde napi. Já ne, já přijde, já přijde. Tak přijde, to je no, ještě to tady rozlisko tu, Andrej. Ty nezáčí, jo. Vánoček je jenom 6. Už byla bez ruky. Čaj. Zas rum. Nic to nečeš.